Činy amerického prezidenta Donalda Trumpa jsou zločinné. Nikdo nesmí překračovat mezinárodní právo ani prezident Spojených států. Napsal po zabití iránského generála Solimányho ex-ministr zahraničí, dnes poslanec za TOP 09, Karel Schwarzenberg, který je mým hostem v Interview Plus na Českém rozhlase Plus. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. Pane poslanče, proč podle vašeho názoru bylo zabítí iránského generála Soleimányho v rozporu s mezinárodním právem? Poslouchejte, když jedna, jeden stát, v tomto případě to byl, je, státy, v druhém státě v Iráku zabije představitele třetího státu, tak to podle mého názoru je jasné porušení mezinárodního práva. Spojené státy nevyhlásily Iránu vláku, tak, a, tak jen nikdo je neoprávňuje v Iráku zabíjet Iránce. A jaký je rozdíl v tomto případě například se zabitím teroristy Usámy bin Ládina nebo bývalého vůdce takzvaného islámského státu al -Baghdádího? No To je velký rozdíl. Jedním byli vůdce teroristických útvarů, zatím co by oficiálně představil iránského státu, generál velitel těch oddílů to tě je samozřejmě, ano, činili ob. Dělali podobné věci Jirí, v Syrii, v a v Jemenu a já nevím, kde všechno, v Libanonu. A, a zajisté to nebyl nějaký e, svatý. nicméně... E, je právní situace poněkud odlišná. <laughs> Mluvíte o tom, že byl představitel iránského státu, no. ale on přece nebyl na úrovni, že by s ním například zahraniční státníci vyjednávali, nebo že by byl uznáván jako kdo všechno, představitel Iránu. Kdo, kdo, by uznal. kdo s ním po potají nebo veřejně, ani jsem nesledoval, byl jeden z vrchních veditelů revolučních gard z odpuštění. To je představitel státu. Ale zmínil jste ten rozdíl v tom, že Sama bin Ládin i Al-Bagdády byli teroristé. Ale ano. přece i generál Kásem Soleimani byl podle rozhodnutí Rady Evropské unie z ledna minulého roku na seznamu teroristů. Podívejte se, kdo všech se dostává na seznam teroristů, je jedna věc. I Evropská unie není oprávněna někoho odsoudit ke smrti, na to nemá právo. Může ho dát na seznam z teroristů, nicméně to, co to znamená, je teroristé nebo ne, je ne, dokovat je. Na návštěvě sousední zemi, tak by jeho počiny samozřejmě Souhraničí s terorismem nebo byli taky v terorismu, to je pravda. Ale to neznamená, že to opravňuje Spojené státy ho zabít. Nebo prezidenta Trumpa. Čili pro vás je zásadní ten způsob, jakým bylo to zabití provedeno? Zab, že, ano, že to zabití bylo provedeno. To je velký rozdíl proti Bahrain, kde ta válka už s tím islamským státem delší dobu a potom ho, chytil chytli a zabili. To stejný s Usama Bin Laden. se váčilo s ním dlouho v Afganistánu, když jsem tam taky byl. A to, to je něco odlišného. Musíme zde opravdu vidět rozdíl mezi státem, byť nám snad nepříjemným, nebo dle to na naše nepřátelským, smýšlejcím, je to existující stát Irán, nebo jestli je to turistická skupina, jako byla Al-Qaida, nebo taky islámský stát. Promiňte, to je rozdíl. No, a když mluvíte právě, nebo když se vás ptám na to srovnání, tak ale přece i Usáma bin Ládin, jako tedy mezinárodně hledaný terorista, byl zabit americkými jednotkami na území třetího státu ano, v Pakistánu. To by to, co by, by Pakistán o tom věděl, proti tomu neprotestoval, to je něco jiný. A za druhé, jak říkám, je rozdíl, jestli zabiju teroristu známého, nebo představitel oficiálního zástupce jednoho státu. Ale tento představitel oficiálního státu byl na seznamu teroristů podle rozhodnutí rady Evropské unie, čili Evropská unie i Spojené státy jej za teroristu považovali. To je naprostá pravda, jenomže tím nestratil svůj charakter, pomíte, že byl oficiální zástupce iránského státu. Poslanec za TOP 09, bývalý ministr zahraničí Karel Schwarzenberg je hostem v interview plus na vlnách Českého rozhlasu plus. Pane poslanče, když jste tedy vyjádřil a napsal na Facebook tento kritický názor, o kterém se tady bavíme, Jaké by bylo podle vás ideální řešení? Jak by spojené státy nebo jakýkoliv jiný stát měli proti takovému člověku, o kterém se tady bavíme, postupovat? <tějí> regulích mezinárodního práva. Samozřejmě, buď si řeknou, že je, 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 má, je, máme s Iránem válečný stav, tak samozřejmě jeho lidi, na jeho lidi, vojáky i generály, můžu i hned útočit dochovatele válčí stav nemám, tak je musím respektovat, promiňte. I když jsou mi velice nepříjemný. Jo? A je taky něco jiného, jestli je, bych dotyčného stih, ale by jenom na návštěvě přijel linkou do Bagdádu na návštěvu, je, a nelze v tomto použít pane Schwarzenbergu rezoluci OSN z roku 2001, rezoluci číslo 1368, která umožňuje státům užít sílu v sebeobraně v případě teroristických útoků? Nemůže to být tento případ? Já vám něco řeknu. Mají mít sebeobranu, ale... Kdyby útočili na Spojené státy, kdyby by na útoku na jednu základnu v Iráku jeho chytli nebo zastřeli, tak by to bylo v pořádku. No ale Donald Trump přece se k tomu útoku americký prezident rozhodl po těch mezisvátečních útocích na americkou ambasádu Trump. v Bagdádu. kdo tam to byli? Iráčtí demonstranti, prosím. To nebyli oddíly Al-Quds, generál který na vojevyslanectví útočili. To byly iráčtí demonstranti. A když americký prezident Trump mluvil o tom i v těch minulých dnech, že generál Chásem Soleimani měl připravovat teroristické útoky, pravděpodobně i proti americkým cílům, tak není to právě ta oprávněná obava, která Spojené státy, který vlastně obhajuje tento krok? Podle mého názoru je to řekněme, velmi, velmi rozšířená interpretace. Jak to myslíte? Že, že prej připravoval něco proti Spojeným státům budoucnosti, tak ho dneska zabiju. Jedna paní podvířala, že tam něco připravuje. No, to není jedna paní, to je americký prezident. Jedna paní poví, má předložit důkazy? Ne. Tak je otázka, jestli může americký prezident zveřejnit důkazy třeba tajných služeb. No, tak má nechat. Ne, to ne, to všechno neopravňuje. se, to je v pořádku, ale to ještě neopravňuje takové kroky. A nesmíte dát na stejnou úroveň být nadina nebo jakéhokoliv i významného to je to na světě reprezentantem státu. Je taky, řekněme, co by bylo, kdyby Věděli, co je známe, že se řekněme, Rusko otrávilo své rozvědčíky v Anglii. Já jsem to tam. Načeš, preventivně by se zabil a ruský vyslanec v Londýně, nebo ruský generál, který je na návštěvě Anglii, aby to připravil. Když mluvíte o tom, že tady generál Solejmány byl představitel státu, rozumím té vaší argumentaci, pane poslanče, ale když použiju hodně extrémní příklad, prosím, berte to ad absurdum, tak američané odmítají slovo atentát v této souvislosti. Nemohl by nějaký právní purista v extrémním případě říct, že například například atentát na Reinharda Heydricha byl také atentát na představitele státu? A Ale prosím, berte to s nadsázkou. Byl to atentát, to je správně, a oprávněný atentát. Že to byl atentát, je pravda, poněvadž neby, neby nějaký soud třetí nebo něco jiné, by to a a v tomto případě naprosto oprávněný a taky Velkoněmecká říše byla ve, ve stavu války s Velkou Británií, naší parašutisté byli vysáhni co by angličtí bojáci i Československé Velké Británii, co by normální čin ve válce. To je něco jiného. ta situace by se měnila v případě, kdyby Spojené státy nebo Západ byli ve válečném stavu s Iránem. Kdyby Spojené to je ten státy... Rozdíl. Západ neexistuje. Co je Západ? Tak Spojené Západní státy. země nebo státy NATO. to stát nebo na to bylo, sam, tak samozřejmě je to situace jiná. Pak samozřejmě každý jako válce na vojáky protivníka se střílí. To je samozřejmě. No a jak tedy přistupovat, pane poslanče, takto k představitelům cizích států, které uznáváme my jako Evropská unie nebo Spojené státy za teroristy, ale jsou to příslušníci států, se kterými tedy nejsme ve válečném stavu, ale nemáme s nimi úplně dobré vztahy, když to řeknu eufemisticky. Jak proti takovýmto lidem z, přistupovat? Zase je tady rozdíl. Jestli ten dotyčný je terorist jako bydláděn, pro svou vládou vlastního státu, jo, to, to ne, bin Laden nebyl reprezentant Saudské Arábie. Byl z významné rodiny v Saudské Arábie, ale nebyl reprezentant Saudské Arábie. Naopak taky je, by, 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 tam pronásledoval. Tak je to něco jiného, než když je to oficiální zástupce státu. Tak co to, to musím o tom Tady musíme dělat rozdíl. Když začneme zabíjet všechny lidi, všechny diplomaty, všechny generály států, kteří se nám nahodí, kde skončíme. Tak zase na druhou stranu generál Solimán asi nebyl běžný diplomat nebo běžný generál. I sám jste zmínil, že rozhodně nebyl svatý a je potvrzeno, že měl na rukou krev. Byl normální generál a pováděl jako generál ve tedy Válečné, nebo připravoval, válku, připravoval, své vlády. To je prostě něco jiného. No, na druhou stranu byl také hlavním exportérem islámské revoluce na Blízký východ, realizátorem iránského úsilí ovládnout region, vybudoval, vycvičil svých brutálních šítských a... milicí, má na svědomí vyhrocení konfliktu mezi šíty a sunity. To je všechno pravda. Tedy, to je ten problém naše Iránu, že se pokouší šítskou revoluci exportovat. To je pravda. Nicméně, řekněme, za svého času se sovětský svaz pokoušel exportovat komunismus do celého světa, přesto nikdo, tehda i Američané ani Angličané, nepřemýšleli o tom, že by na nějakého sovětského generála, by byl na návštěvě Argentině, tam zabili. A když jste, pane poslanče, mluvil o tom, že na ten čin by se dalo nahlížet jinak, pokud by byl spáchán během válečného stavu. A dne, pak je to samozřejmě. No, ale... Vojáky, zaváky se musí bohužel bývají na to prostě, k válce válka, patří. to prostě k válce patří. To prostě k válce patří. Tak ale bylo by možné, nebo myslitelné, vyhlásit válku takové mocnosti, jako je Irán? Možnost to je, já bych byl proti tomu, pať, podívejte se, kde žijí Irán. A když jedete na dálnici a přiblížíte se k bendíce, tak tam vypozorujete nápis, že v okolí bendlíky se nesmí zapalovat otevřený ani kouřit. Tedy, Toto by bylo něco podobného. A pojďme, je opravdu benzínka celého světa, se řečeno, tak bych tam nedopoučil zapalovat oheň. No ale když také jste zmínil, že tento generál, který tady má na svědomí mnoho a mnoho životů, podílel se i teď na potlačení těch iránských demonstrantů v poslední době, na jejich zabití, tak to by znamenalo, že jakýkoliv režim, třeba diktátorský, prostě své teroristy prohlásí za oficiální představitele státu a my na ně nebudeme mít v uvozovkách žádnou páku, pokud tomu státu nevyhlásíme válku ještě žádný stát, řekněme, čistě teroristickou skupinu neprohlásil ne, za svoje zástupce. To je, žádný stát ještě nedělá. No. Je, podílet se na financování různých teroristických skupin, to všechno pravda, připravovat. Ano, to všechno je, ale je to něco jiného. Ale přece jenom v Iránu ta hranice je asi velmi tenká, protože například náš komentátor, kolega z Českého rozhlasu Jan Fingerland, napsal v komentáři, že část činnosti revolučních gard a zejména jednotek Al-Quds je naprosto typicky teroristická. Současně ale je vykonávána jménem státu. Čili není v tomto případě ta hranice právě mezi tím státním útvarem a teroristickou skupinou velmi tenká? Je, ale pořád ještě existuje. Karel Schwarzenberg, poslanec za TOP 09, ex minister zahraničí, je hostem Českého rozhlasu Plus. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Pane poslanče, vy jste také v tom svém komentáři na sociálních sítích napsal. Já jsem ještě vyrostl v době, kdy se válka vyhlašovala. Teď se ale začíná střílet, bombardovat a odpalovat rakety, aniž by nějaký takový formální krok proběhl. Mě tento vývoj děsí. Překračujeme všechny meze mezinárodního práva. Konec citace. Když tady mluvíte o tom, že jste vyrostl v době, kdy se válka vyhlašovala, Není přece jenom dnešní doba trochu jiná a teď bez hodnocení, jestli je to dobře nebo ne, ale jsme v době hybridních válek a když se podíváme, co se děje na Ukrajině, Rusko nevyhlásilo válku v Ukrajině, nebo v Sírii také válka nebyla já vyhlášena, říkám, nebyla že ukončena. Mě právě tento vývoj děsí. Že, že to, to, je vývoj, který považuji za nebezpečný. A když chtěme to nekonají taky zásadně zkáterené a my sympatické možnosti, tak to považuji přesto za porušení práva. Ne. A není tedy problém v mezinárodním právu? Ne, problém je s těmi státy, kteří to činí. Ne s právě. Právo není problém. Problém jsou lidi, kteří se práva nedrží, prosím. Ale když jsme v době, kdy už neznáme ty konvenční války, tak jak ve 20. století, kdy ty hrozby jsou jiné, známe kybernetické hrozby a tak dále a tak dále, tak není přece trvání na vyhlašování války. něco, s čím už lidově řečeno, neobstojíme, co už je prostě překonané. Co je se překonalo, právo se překonalo? No, jestli ty normy a. Je, tak v čem jsou překonané, řekněme. Když Lze Lze ještě... říkáte, že zákon je překonaný, tak my řekněte jak je překonat a proč je překonat. Nejsou tedy dohody mezinárodního práva vlastně nastaveny pro období, řekněme, 20. století? No samozřejmě, dokonce už dřív byly nastaveny. A že jsme v 21. století ještě neříká, že, se, že jich nesmí, nemůžeme už, nemáme se už bát o to, že máme porušovat tyto mohmy. Například Severoatlantická aliance nebo lídři NATO se shodli na denávném samitu, že hrozbu pro Severoatlantickou alianci představuje Rusko. A Rusko, jak známo, vede hybridní válku nejenom proti některým západním zemím nebo členským zemím NATO, ale také je součástí toho zamrzlého konfliktu na Ukrajině. Ano. Netřeba to připomínat. Ano. Jak proti tomu hypoteticky postupovat? Vyhlásit válku Rusku nebo bojovat ne. jinými zbraněmi, jinými možnostmi? Ne. Na to se ptám? Ne, myšlenka je právě potom děláme sankce a podobné, kdy vůči Rusku, protože porušuje mezinárodní právo. A to celý jde, že Rusko porušuje mezinárodní právo, protože svými, byť taky i nelegálními oddíly, obsadila část území. Proto taky děláme sankce, proti Rusku. A když se s dovolením vrátím k Iránu, použil jsem to Rusko jako příklad, tak jak postupovat proti Iránu? Fungovaly mezinárodní sankce proti Iránu? Do, do jisté míry ano. Pojďme si zajisté, tedy to všechno slyším, že se nás nachází Irán obtížné hospodářské situaci. Sankce vždycky fungují pouze po delší době. Jak proti Rusku, tak proti Iránu. Proto taky Irán se pokoušel se z těchto sankcí dostat, jak všichni víme. Proto uzavře tu jadernou dohodu. A bohužel potom všech ty sankce zrušeny nebyly. A teď je taky zrušil tedy tu dohodu. Ale že velmi účinné sankce vůči Iránu existují a že ty mu se může to ještě více utáhnout, to je také pravda. A když jste přirovnal Irán k té světové benzince a zmínil jste tu metaforu, že je nebezpečné pohybovat se v okolí benzinky s otevřeným ohněm, tak jak proti takovému státu, jakým je Irán, bychom měli my Velmi tvrdé Když tedy dělá neplechu, velmi tvrdými sankcemi. A ty poslední sankce byly tedy nedostatečně tvrdé? My, no, nebyly moc, protože samozřejmě Evropané, kteří uzemřeli tu jadernou dohodu, kterých potom původně američané je uzemřeli taky, a potom ale eh, prezident se z odstoupil. My jsme všichni doufali, že ta jaderná dohoda vyřeší problémy ve část, že tedy Na jednej stronie Iran zanechá swych jądernych ambicji, a za drugie my zrušímy gospodarskie sankcje. Tym, że Ameryka przecież z, z, od tych sankcji, je, od, od tej słowy odstąpiła, tak. Podstatná část těchto sankcí zůstala, protože Amerika taky nutila evropské podniky, aby se podíleli na sankcích. Takže Čili... účel pro Iránce nebyl z jaderné dohody splněn. Čili to podle vás bylo chybou, když v květnu 2018 Donald Trump odstoupil od té jaderné a, dohody s Iránem? Já myslím, že mě prezident Obama pravdu, když tu dohodu uzavřel. Na druhou stranu, vedly ty sankce opravdu ke znemožnění iránského jaderného programu, když, jak známo, předčasem inspektoři Mezinárodní agentury pro atomovou energii našli v Iránu stopy jaderného materiálu v místech, které nebyly povoleny? Myslím, že celkem za to fungovaly. Je tu tam během poučení a v poslední době mám dojem, opravdu se to dodržovalo. Karel Schwarzenberg přece... Ale já tam nejsem, tedy já nejsem kontrola. Ale... Pochopitelně. Poslanec za TOP 09, bývalý ministr zahraničí Karel Schwarzenberg je hostem v Interview Plus. Pane poslanče, ministři zahraničí Evropské unie se budou ještě tento týden radit, jak právě k té vypovězené jaderné dohodě přistupovat. Jak by tedy teď Evropská unie se měla zachovat? Samozřejmě jednat s Ihanem jestli plně odstoupí, nebo jestli by bylo přece možné pokračovat. Pokusit se domluvit s Iránem, protože není smysl ne, aby výsledek toho zabití Selejmana by bylo, že Irán zase zahájí jaderné zbojení. To, by to nebyl smysl akce. Má na takovou případnou dohodu s Iránem Evropská unie diplomatickou sílu? No, může sama uzavřít, ale je pravda, že právě v velké části Spojené státy to můžou kotovat, a bohužel to má taky vliv na evropské státy, protože Amerika, jak známe, sankcionuje evropské podniky, které by se na těch sankcích nepodílely. To je klíčová záležitost. A je teď důležité... To, jak Evropská unie přistoupí k Iránu, anebo lidově řečeno, je to trochu jedno, protože jsme příliš slabý hráč. Je má roli, co dělá Evropská unie, co jednotlivé menší evropské státy roli nehraje. A co je Evropská unie hraje roli, ale tak, jak energeticky bude vystupovat jak vůči Iránu, tak vůči Spojeným státům. Pozatím, řekněme, se chovala dosti zdrženlivě. Čili měla by se ohradit Evropská unie jako celek proti tomu postupu Spojených států při zabití generála Sulejmányho? Bohužel už teď je trošku pozdě na to. Je pozdě, když tuším, že v pátek se sejdou ministři zahraničí EU? tak uvidíme, co tam vyjde. A vy, kdybyste byl, nebo když jste byl ministrem zahraničí, tak vy byste něco takového inicioval nebo minimálně podpořil? Ale zde je o taky otázka, jestli to musí dělat i hned, ne 14 dní později. No, řekl jste, že už je možná pozdě. To právě. Měli se i hned na to reagovat. No a i pokud by to bylo teď čistě hypoteticky, tak už to nemá ne, cenu podle vás? Ne, má to cenu, ale důležitý je, ne teď, jestli odsoudí nebo souhlasí se zabitím Soleimania, to už jsou teď dějiny. Důležitý je, jestli se podaří obnovit dialog s Iránem. Nebo jestli Irán definitivně odstoupí od JDR, nebo jestli je možné ještě o tom s Iránem jednat. To je ta klíčová záležitost. A do toho by měla vstoupit už evropská je, diplomacie? už Evropa už neuživí, ten je už ve Pochopitelně. A do toho dialogu s Iránem by se měla vložit evropská diplomacie? Samozřejmě. I pokud to nebudou dělat spojené státy? I, i Evropská jako, unie jakožto taková by měla začít jen. A ten náš vztah ke Spojeným státům mění teď ta aktuální situace? Doufám, že ne. I přesto, co jste tady zmínil, že jste kritický k tomu konkrétnímu rozhodnutí, a, a vysvětloval jste tady, proč. Podívejte se, i nejlepší kamarád, i můj bratr bych jsme mohli dělat věci, které se mi nelíbí. Nejlepší přátelé můžou dělat něco, co si nelíbí. Mám právo se k tomu věci. To neznamená, že bych sourozence, příbuzné nebo přátelé opustil. A to stejný, pomeňte taky, ze Spojenými státy. Spojené státy přes všechno, co Trump někdy i jinde dělá, jsou velká největší demokratická mocnost na světě. To je klíčová. Bez spojených států by asi na světě byla sotva demokracie. Za to jim musíme být vděční. A, a proto jsme její spojenci a taky vděční spojenci. A to neznamená, že když se dělá jednou chybu, že na to nesmíme upozornit říká poslanec za TOP 09, bývalý ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, který byl hostem v Interview Plus. Já vám děkuji za rozhovor. Potěšení po, po se s vámi bavit. Děkuji. A ještě doplním pro naše posluchače, že záznam i videozáznam z tohoto rozhovoru najdete na našem webu plusrozhlas.cz. Od mikrofonu se loučí Michal Rosipal.